Ta naše služebna nechtěla umýt okna zvenku a já jsem nechápala proč. Ona prostě byla služebna vnitřní, jo, a cítila se jakoby degradovaná. Dnešním hostem podcastu Světový je paní Marcela Millerová, autorka knihy Ve stínu duhy, která popisuje její život v Pákistánu. Vítám vás u nás podcastu. Dobrý den, děkuji. Tak vaše kniha, jak jsem říkal, se jmenuje Ve stínu duhy a popisuje ten život v Pákistánu v letech 2007 až 2010, což bychom měli říct pro diváky, kteří se na to dívají. A na začátek bych se chtěl právě zeptat na ten název, co vlastně vypovídá o vaší knize a jak vznikl, jak popisuje Pákistán právě stín duhy. Já vás trošičku opravím, protože v té knize jsou ta léta 2007-2008. My jsme pobývali v Pákistánu až do roku 2010, ale ta druhá půlka vlastně v té knize není. Ta kniha končí stěhováním právě do Islamabadu z Pešaváru. A jak jste se ptal na ten název, tak ten v podstatě vznikl na základě jednoho řádku z mých deníků, kde jsem si napsala, že mám pocit, že žiju v zemi, která je plná krásných barev, plná prostě života. Ale že si toho života jaksi neužívám, že jsem neustále schovaná v místnostech, které jsou zatemněné, máme zatažené závěsy, venku je tak horko, že tam de facto nevycházíme a nad vším vlastně je takové jakoby omezení společenské pro mě jako pro ženu. Takže jsem měla pocit, že kde teda je ta duha těch barev a jako bych žila v jejich stínu. Takže tím pádem z tohoto pocitu, že jsem ve stínu duhy, vznikl i název té knížky. Možná i pro diváky bude dobrý říct, co vás do Pákistánu přivedlo, proč jste se tam vlastně přestěhovala? No, tak ono to vzniklo to vlastně opravdu zajímavě tím, že nám, když se narodila dcera, ona se narodila někdy uprostřed noci a ráno v 9 hodin, pár hodin teda po té, co se narodila, přišel manžel za mnou do nemocnice a zazvonil mu tam telefon, kde mu jeho šéf sděloval, že ano, potvrzujeme, do Pákistánu pojedeš, a to na 2 roky. Takže my jsme seděli v té porodnici takhle s tím miminkem a od té chvíle jsme vlastně už neřešili, jestli se pojede, ale kdy se pojede a jak budeme balit a co budeme dělat. A to pozadí toho je, že manžel pracuje pro Německou rozvojovou agenturu a dostal tam v Pákistánu, konkrétně v Pešaváru, vedení projektu na prevenci proti přírodním katastrofám. Takže on vlastně jako by vedoucí tohoto projektu vycestoval do země a bral s sebou svoji rodinu. Tenkrát ještě Pešavár bylo místem pro rodiny, ještě tam rodiny jezdily, to se potom změnilo a právě proto jsme museli město opustit po 2 letech. A když nastalo tohle období, když jste se dozvěděla, že pojedete do Pákistánu, tak začala jste si nějak zjišťovat o tom, co Pákistán vlastně je, co se tam děje? Uvěděla jste už tehdy něco o Pákistánu? No ono, to, co se tam dělo v té době, kdy jsme tam byli, tak se tam před naším odjezdem ještě nedělo, respektive se začínalo dít. Takže my, když jsme tam přijeli, tak nám vlastně ti lidé, co už tam byli, kolegové manželovi, říkali, no vy teď akorát jedete, no takové jako blbé doby. Před tím odjezdem jsme věděli, že ta země je politicky v pohybu, jo, že tam vlastně se střídají taková jako nestabilní období se stabilnějšími obdobími a samozřejmě v souvislosti s válkou v Afghánistánem, že tam jsou, jo, určité nepokoje a v blízkosti i té afgánské hranice, že je to možná nebezpečnější než třeba v hlavním městě, ale de facto jsem já žádnou jinou informaci neměla, protože to byla taky ještě taková trošku paradoxní situace. Většinu partneři výjíždějících zaměstnanců dostávají školení a já jsem ho právě díky dceři nedostala, protože mi bylo řečeno, že s tím miminkem bychom v tom kurzu rušili a nevzali nás tam. Takže já jsem vlastně bez jakékoliv přípravy dostala letenku a ocitla jsem se v Pešávaru. No, zajímavý ten Pešávar právě tím, že se nachází tak blízko tomu Afghánistánu a pochopil jsem i z knížky, že jako na tu bezpečnost to tam mělo velký vliv, protože ty nepokoje probíhající v Afghánistánu se dostávaly i do toho Pákistánu. Tak jak třeba ti místní by mě zajímalo v tom Pešávaru nebo možná řekněme, celkově v Pákistánu vnímají právě toho svého souseda, ten Afghánistán, jako jak oni se k němu staví.
Tam je potřeba říct, že vlastně v tom Pešaváru žijí převážně paštunové. A paštunové to je národ, který žije i na druhé straně hranice, tedy v tom Afghánistánu. Takže oni jsou si jakoby národnostně, jazykově velice blízký s těmi Afgánci kolem těch hranic. Takže je to, jsou k sobě velmi bratrští, bych řekla. Jo? Takže vlastně to i do Pešaváru vlastně proudily miliony uprchlíků z Afghánistánu, když tam byla válka. A na severu Pákistánu vznikaly z těch uprchlíckých táborů postupně celé vesnice lidí, kteří se tam usadili a zůstali tam. Takže ty vazby na ten Afghánistán tam byly historicky vždycky velmi silné, nebo si ty dva národy byly velmi velice blízké. A když mluvíme o tom Pešavaru, tak váš první dojem z toho města byl jaký? Já když jsem se totiž třeba díval na to, jak Pešavar vypadal, jako když jsem se ho googlil, jak vypadal, tak to vlastně byla taková jako béžová, béžový jako by jedno sídliště, takový obrovský, tak jaký byl váš dojem, co vlastně v tom městě člověk tak může vidět, jak se tam cítí, když tam poprvé přijede? No, béžově, máte pravdu, protože o tom Pešaváru, to je třeba, já nevím, jestli můžu zmínit, v té knížce je vlastně všechno psáno hnědým písmem, jo. Mm-hmm. A to byl krásný nápad paní grafičky Aleny Gratiasové, která vlastně navázala na tu prašnou situaci v těch ulicích toho Pešaváru. Takže ten Pešavár, pokud teda není zrovna po dešti, tak je pokrytý takovým jako nánosem lehkého béžového prachu. Mm-hmm. A ten obraz ulice, pro mě to byl kulturní šok, to musím přiznat, protože když jsme tam přijeli, tak já jsem vlastně sledovala všechno nejdřív jenom z okna, v první fázi mě to fascinovalo, všechno, jak to bylo jiné, jak se tam ty lidé pohybovali. Ono je to takové výpravné, to město, jo? Tam prostě zakoukáte se na určitý bod a už se tam odehrává nějaký příběh lidí, kteří spolu nějakým způsobem komunikují, nebo je tam interakce lidí, zvířat, pořád je tam na co koukat. A potom, ale když jakoby opadl tenhle ta první zvědavost, tak mi bylo i chvílema úzko, jelikož jsem si uvědomila, že ty obrázky, které vidím, se mi začínaly spojovat právě se zprávami, s obrazovým materiálem, který byly podloženy zprávy o výbuších a o válce v Afghánistánu. A to jsem si právě začala uvědomovat, že jsem v místech, o kterých se právě v těch zprávách tyto informace šíří. On se tak o tom Pákistánu často se spojuje právě s tím chaosem, nějakou tou špínou na těch ulicích, tak jak to potom, jak se zeptat, jak vlastně funguje potom takový ten běžný život v těch místech, právě v tom městě, když tam kdy vás tohle všechno obklopuje, jak tam člověk dokáže fungovat, nebo jak jste se tam naučila fungovat právě vy, protože říkám si, že místní, ti už jsou na to nějak zvyklí, že prostě tam si člověk představí ty prašné ulice a všude možná ty kabely, které tam vedou po těch městech, tak jak vy jste se tam potom naučila pohybovat právě tady tady v tomhle prostředí. Mm-hmm. Velice obezřetně, tak nějak. Já jsem měla pro sebe takový vnitřní obraz, že jakoby skenuju. Já jsem vždycky někam přišla a teď jsem si takhle jako naskenovala to okolí, kde jsou díry v silnicích, kde je vlastně sjezd z hlavní silnice, tam je systém několika proudé širokánské hlavní silnice a pak se sjíždí na takzvanou service road a ta vede potom k různým obchodům nebo i k odbočovacím místům do dalších ulic. A tohle vlastně člověk se nejdřív musí tak nějak v tom zorientovat, než se tam naučí pohybovat. Já jsem si to vždycky skenovala, kde kdo stojí, co má v ruce. Vlastně s takovým tím vnitřním, to vnitřní intuicí. Představuje ten člověk nějaké nebezpečí, nebo je to prostě trhovec. Pořád jsem jako skenovala to okolí. A to mi zůstalo i po návratu. Vím, že ještě několik měsíců jsem si říkala, ale už neskenuj, už jsi zase doma. Jo, takže já jsem vlastně tak jako si mapovala neustále to prostředí, kde jsem a snažila jsem se, no jak říkám, vyhodnotit tu situaci. Je právě zajímavý tohle vztáhnout i k těm nějakým předsudkům, který jste předtím měla i v knížce píšete, že, nebo jak jste říkala i teď, že všichni vypadají jaký teroristi z televize, tak jaký ty předsudky vaše byly takový nějaký nejvýznamnější, když jste tam přijela, spojený třeba i s touhle obezřetností k těm místním? Tak předsudky, no já vlastně tím, že jsem o té zemi toho moc nevěděla, tak si nemyslím, že to byly přímo předsudky, že jsem tam měla spíš s takovým otevřeným nastavením mysli, ale potom, když jsem tam byla, tak to byl spíš ten šok,
Jo, spíš než ty předsudky, které bych si přivezla, spíš to byla taková ten náraz na tu realitu, kterou jsem si asi představovala trošku jinak. My jsme předtím byli v Latinské Americe a já jsem si říkala, no tak to bude zřejmě velmi podobné, akorát, že tam budou lidi jinak oblečení. A vlastně jsem se ten rozdíl mi došel až na místě. A mě napadá, kolik Pákistánců si vlastně mohlo dovolit žít tak, jak jste žili vy, v řekněme nějaký rezidenční oblasti v tom Pešavaru. Popřípadě i vy můžete říct, kde to bylo. Mm-hmm. Tak to bylo v University Town, to je vlastně část Pešavaru, kde jsou tyhle ty větší domy a je to takové jako lepší čtvrť. Adresu asi úplně říkat nebudu, ale byla to prostě to, co u nás, to, čemu u nás říkáme vila, ta elita té společnosti, ti si žili velmi na vysoké noze a ty nůžky mezi chudými a bohatými tam byly mnohem rozevřenější, než je známe u nás tady z Evropy vůbec. Oni si potrpí Pákistánci, ti movitější, co si právě mohou dovolit takovéto domy postavit, tak si potrpí na takových stavebních prvcích, jako že tam jsou sloupky a různé arkády, a terasy na střeše, takže to vlastně je velice luxusní bydlení. My jsme třeba měli podlahu z mramoru, z černého mramoru, v přízemí z bílého mramoru, na schodišti měli jsme obrovskou takovou kopuli nad schodištěm, ta byla plná štuku, takže ono to působilo jako velice, velice vznešeně. Bylo to teda trošičku, co se týče třeba té kvality, tak to neodpovídalo kvalitě našeho tady stavebnictví, protože tam třeba byly škvíry mezi okny, kterými to se tam dostával ten prach. A takže my jsme třeba prach se musel utírat dvakrát denně, pokud byste ho chtěli mít v tom standardu, co ho máme dneska tady u nás doma. Mm-hmm. No a vy jste se tam nastěhovali, měli jste tam i několik jako problémů s tím, který jste tam musela řešit s místníma, jak třeba kněze zmiňujete termity. Když vám tam operovali potom ten mramor, tak jak jste se seznamovala právě s tou pákistánskou povahou těch lidí, když oni tam přišli, jaký tohle pro vás byl šok, jak fungujou? Jak fungujou? Já možná řeknu, jak nefungujou. Oni rozhodně nefungujou tak, že na ně můžete vyvolat nějaký nátlak. Jo. V momentě, kdy začnete na Pákistánce tlačit a něco se snažíte prosadit, tak oni se vám vyvlíknou a velice elegantně a velice i vtipně se z toho nějakým způsobem vymluví a nebo vám to slíbí a neudělají a nepřijdou. Jo? Takže na to jsme přišli velmi rychle, že když jsme se snažili, aby něco bylo na termín a přesně a pěkně a tak, takže oni se vždycky jako vyvlíkli a zmizeli. Takže pak jsme se naučili, že nejdřív je, jo, že vždycky se vyplatí, když uvaříme konvici čaje, zeptáme se jich, jak se má jejich rodina, jak se mají děti, že s nima navážeme vlastně vztah. Jo, takže i ti řemeslníci nebo kdokoliv prostě přišel v rámci služeb. Takže jsme s nimi nejdřív zapředli rozhovor, navázali nějaký vztah a potom oni tu práci udělali v pořádku a vlastně tak, jak jsme to i potřebovali. No. A tak co se týče pohled vlastně místních na nás jako na cizince, tak vždycky je takový dvojaký, nebo byl, já bych měla mluvit v minulosti, možná to přece jenom pár let, tak byl takový dvojaký. Na jednu stranu my jsme pro ně byli pohádkově bohatí, jo? Prostě lidi, kteří si můžou dovolit žít v těchto těch velkých domech a i zaměstnávat ostatní a jezdit v autě, a prostě to pro ně jsou pohádkově bohatí lidi. Možná bych to srovnala s nějakými milionáři, miliardáři spíš než milionáři. Takže my k nám vzlíželi s takovou jako obdivem určitým, ale zároveň jsme přece jenom byli cizinci a byli jsme vlastně křesťané, takže nevěřící z jejich pohledu náboženského. Takže byly ty přístupy byly různé. Jo? Někdo prostě přišel velice otevřeně s nějakým zájmem a někdo zase s takovou jako opatrností a společně to mělo snad jenom takovou určitou slušnost, že se k nám vždycky chovali velice slušně. Oni Pákistánci, když měli někoho, kdo získal statut hosta,
tak host do domu prostě, to je pro ně jako král do domu. Takže my kdykoliv, ať jsme se setkali s kýmkoliv, jo, byť by ten člověk byl sebechudší a tak řekl, ne, já vám tohle, tenhle ten čaj máte ode mě zadarmo, vy jste tady hosté. My jsme se nikdy nesetkali s otevřeným nepřátelstvím, nebo i když si umím představit, že někteří tak třeba smýšleli. Mm-hmm. Vlastně tohle už vychází tak z islámské kultury, kde ten host je právě ten vítanej, ten na tom prvním místě. Mm-hmm. A když jste zmínila i to, jak oni se na vás dívali na ty miliardáře, řekněme, tak setkala jste se právě i s nějakýma jejich předsudkama, kteří oni měli, nebo nějakýma představama, které byly mylný o lidech ze západu, jestli něco takového se tam projevovalo. Tak rozhodně si měli různé názory. Například, když jste řekli, že jste z Německa, tak vysoké procento lidí jako první řeklo, jo, to je super, odsud byl Hitler, že jo, to byl velký člověk, toho obdivujeme. Mm-hmm. A oni to brali tak, jako že to je člověk, který byl velký vůdce. Jo? Takže vlastně ten obdiv k někomu, kdo dokáže strhnout masy a dokáže jakoby vést ten národ, byl pro ně absolutně na prvním místě před tím naším kritickým pohledem a tím naším hodnocením. Takže to nás třeba iritovalo. Co se týče těch peněz, tak se mi stalo, že třeba kolega ve škole, my jsme jeli na prázdniny a on mi říká, hele, tak ty jdeš do Německa, přivez mi kameru, Canon, víš, tu poslední, tu nejmodernější, to já. A myslel si, že mu to přivezu jako pytlík bonbonu, jo? Jako suvenýr. Takže vlastně věděli, že jsme bohatí, ale nedokázali odhadnout, jak moc. A proti ním samozřejmě pohádkově bohatí. No. A můžete popsat, jak žije teda takový běžný Pakistánec vlastně v tom, třeba v tom Pešavaru? Běžný Pakistánec, který musí uživit svoji rodinu, tak podle toho, co dělá, tak vlastně pracuje od nevidím do nevidím. Jo. Oni vstávají ráno velice brzy na svoji první modlitbu, to potom možná zmíníme, muslimové se modlí 5x denně a ta první modlitba je vlastně hned po východu slunce. A tak se nějak jako umajou, připraví, pomodlí se a jdou většinou už někam, kde pracují. A vrací se domů třeba až večer za tmy. Jo? Takže vlastně ti Pakistánci mají velice málo volného času nebo času pro rodinu, protože musí vydělávat peníze. Vydělávají teda především muži, ženy většinou jsou v domácnosti s dětmi a s rodiči manželovými. To je tam vlastně v té společnosti taky velice silně zakořeněno, že tam existuje, aby se mladí odstěhovali. Ti mladí mají vlastně povinnost se postarat o ty staré. A to je taky jeden z rozdílů třeba oproti nám, že oni se na nás dívají trošičku jako na asociály, že necháme ty svoje babičky odvést do domova důchodců a oni se o nás starali, když jsme byli děti a když jsme byli mladí, nám strčili každou korunu a teď sedí sami někde v domově. Považují to za absolutní, jo, skandál, prostě neslušnost. Nás vůči našim prarodičům a rodičům starým. Takže pro ně je to absolutně... Samozřejmě, že tam žijí jakoby všechny ty generace pohromadě a ti, co jsou schopni pracovat, tady vydělávají peníze, ženy se starají o děti a o rodinu a prarodiče podle toho, jak jsou teda staří, buď taky pomáhají v rodině, anebo už jenom se nechávají obsluhovat a živit teda tou mladší generací zase. Takže na sebe ti Pakistánci vlastně mají o mnoho větší zodpovědnost, protože se starají nejenom o svoji rodinu, ale ještě o svoje rodiče. A jak jste říkala, že je to zakořeněno v té společnosti, to mi tak trošku nahrává na tu otázku ohledně toho, jak je to konzervativní společnost, ten Pákistán. Protože v tom roce 2007, když jste tam přijela, tak jste popisovala různé zákazy, které tam třeba ještě dřív byly, ale postupně se uvolňovaly. Třeba to, že ženy nesměly jezdit na kole. Nevím, jestli to bylo ještě, když jste tam byla, nebo možná někdy předtím. Potom jste tam taky popisovala to, že mají zakázanou zábavu třeba ti Pákistánci, tak co tohle znamená třeba, když mají zakázanou zábavu Pákistánci? Tak já jsem tam měla třeba jenom to, že poslouchat hudbu je neislamské, vám řeknu, jo. Takže já jsem měla takový zážitek, když jsem potom učila ve škole, tak jsem učila děti dělat odrážky a říkám, jsem jim, napište mi třeba, aby měli nějaké téma, které můžou popsat, napište mi, co byste si přáli dostat k narozeninám. A oni jak nevěděli, tak jsem jim začala radit a říkám, no tak třeba nějaké CDčko s hudbou. A v tu chvíli okamžitě vystřelil chlapeček ruku a madam, poslouchat hudbu je neislámské. Hned mě jako
usadila. Mm-hmm. Jo, takže to byly takovéto momenty. Ale i to se měnilo, jsem pochopila během vývoje Pakistánu, protože mi jeden řidič jednou vyprávěl, víte, teď je tady taková smutná nálada, dřív jsme tady měli i hudbu v obchodech, seděli jsme na ulici a poslouchali jsme hudbu, teď to tady není. Jo? A na druhou stranu, ale oni třeba mají úžasnou kulturu, mají nádhernou hudbu, tradiční nástroje, to všechno tam je. Nicméně podle toho, jak fundamentalistický výklad toho islámu zrovna jakoby je akceptován té společnosti, tak buď je to přijatelné nebo nepřijatelné toto hudbu poslouchat. A tahle situace třeba s tím islámem, ta se měnila i v průběhu toho vašeho pobytu tam? Mm-hmm. Jakože jaký zrovna proud toho islámu se ve společnosti jako uznává nebo převažuje? Neměnil se ten proud islámu, spíš se měnil něco jako strach té společnosti se proti něčemu provinit, bych skoro řekla. Jo, že, ono to bylo, ten Pešavar byl tenkrát v té severozápadní provincii, která se dneska jmenuje Khyber Pashtunkhwa. A tam vlastně byly i kmenové, které spadaly i kmenové oblasti, kde ten fundamentalistický islám se rozmáhal v té době. Takže tam byly celé oblasti, které vláda de facto nekontrolovala, tam přebíral Talibán a lidé, s kterými jsme se stýkali v Pešaváru, tak měli v těchto oblastech třeba příbuzné, takže oni se doslýchali, jo, co se všechno nesmí a smí. Například ve svátu, byla taková oblast, kde ten Taliban opravdu byl jakoby na vzestupu a zaváděl si tam svoje právo šaria. A takže ten strach z toho, že se to jakoby blíží k tomu městu a že vláda proti tomu nic nedělá, protože vláda opravdu v těch prvních měsících byla naprosto nečinná, tak se tak jakoby se to šířilo tou společností. A víc v tom Pešaváru, než potom v Islamabadu, to byl veliký rozdíl. A tahle nečinnost té vlády, tak z čeho to pocházelo zrovna v to jako období? No, to je dobrá otázka. To bych zřejmě se dostala už až k válce v Afghánistánu, dostala bych se k boji proti terorismu po 11. září, kdy vlastně vláda pakistánská, tedy prezident Musharraf, slíbil Spojeným státům spojenectví v boji proti terorismu a dostal se tím ale do takového jakéhosi sevření mezi tím Talibánem, který byl podporován vlastně i islámskými učenci a tou islámskou zase elitou země a tím Západem. A já si myslím, že on tak nějak se to snažil vyrovnávat, tyhle dva tlaky, takže přehlížel spoustu věcí právě v těch kmenových oblastech a zároveň musel ale vykazovat jakousi činnost teda toho boje proti terorismu. Jo? Takže on v některých částech zasahovali a některé nechali jakoby svému životu. A dokonce se proslýchalo, že i tajné služby pakistánské o tom všem věděli a nezasahovalo se prostě v těch oblastech. Já si myslím, že to byla taková jakoby součást nějakých nepsaných nebo tajných dohod, ale do toho nevidím, do toho bych nerada zasahovala. Jasně, rozumím. Jak spíš mě zajímá, když se takhle zeptáte vlastně takovýho řadovýho Pakistánce, řekněme obyčejného člověka muslima, a bavíte se s ním třeba o tom islámu, co to pro něj znamená, tak jak on vnímá islám? Chápu, že zasahuje určitě do jeho života, zkrátka řídí se podle něj, ale v kontrastu třeba s tím, co chtějí ti fundamentalisti, to je třeba zavíst to právo šaria a tak, tak jak ten obyčejný Pakistánec vnímá ten islám v opozici tady k tomu fundamentalistickému proudu? Tak oni, islám je pro ně především víra v Boha. A víra v Boha je neotřesitelná. Jo, ta víra v Boha, ty Pakistánce vlastně jaksi drží. Takže to je pro ně něco, co je konstanta, co je absolutně nedotknutelné. A oni věří, že Bůh vlastně řídí jejich kroky. I se to projevuje v jazyce, kdy oni třeba, když je něco, co se jim podařilo, nebo co je velmi pěkné, tak oni nereknou jenom
to se mi podařilo. Oni prostě řeknou, to se mi podařilo, a pak přidají takové slovíčko mašala, jako z vůle boží, nebo jo, Bůh to tomu tak chtěl. Takže oni vlastně, ten Bůh vlastně řídí veškeré jejich kroky a všechno, co dělají, a jsou s ním v neustálém kontaktu, bych řekla. Já si myslím, že ta víra v Boha je v nich velice silně zakořeněná. A ten zbytek záleží na tom, jaké mají vzdělání, bych řekla, jo, protože jsou, je určitý, určitá část společnosti, které mají vzdělání především v madrasách, a tam se samozřejmě učí jiné věci než v těch světských školách nebo v těch školách soukromých, které se velice orientují na západním systému školství. Takže podle toho buď si vysvětlují některé věci ve svém životě prostě vědecky, anebo jako vůli boží. Jo, že třeba když nemůžou mít děti, tak někteří věří tomu, nebo nechají si udělat vyšetření a mají jakousi informaci, proč tomu tak je, a druzí věří tomu, že je, se nelíbilo Pánu Bohu něco v jejich životě, a proto jim ty děti nechce dát. Jo, takže vlastně i to, jak si vysvětlují tu skutečnost, souvisí s tím islámem a s tím, jakým způsobem ho mají zaintegrovaný do svého života. Mně právě to přišlo vždycky zajímavý i tenhle pohled, protože my možná nechápeme tady u nás v Evropě nebo konkrétně v Česku, že to náboženství řídí ten jejich život. Oni zase můžou nechápat to, že my nemáme náboženství, že vlastně... I kdybychom jim řekli například, že nevěříme v Boha, že věříme v to, že byl velký třes, tak oni můžou říct, jako, že je to nějaký podivný náboženství, to, co my tady máme. A zajímá mě, nebo taky si říkám, jestli u nich se dá u Pakistanců vlastně hovořit o něčem jako vlastní vůli, teda nad tím, když jen tak konají ve svém životě, jestli vždycky se potřebují opřít o to, co o něčem říká islám, nebo jestli mají i nějakou vlastní vůli, jestli jste něco takového postřehla, jak oni se k tomuhle staví. Oni mají vlastní vůli mají tam, kde mají jistotu, jo, že jako vykonají správně, nebo k obrazu božímu správně, jo, v porovnání s tím, co se naučili, že je správně, a kde mají nějakou nejistotu, tak se chodí i třeba radit do mešity. Jo, že přijdou a potřebují se poradit. U nás bychom třeba šli, já nevím, k psychologovi nebo jo, ke koučce nějaké, a oni jdou prostě do mešity k mulovi a zeptají se ho na mám to na ten problém, potřebuji, a on jim prostě dá to rozřešení, nebo to řešení jim nabídne, a oni potom přijdou a řeknou, ano, je to správně, islám to nezakazuje, můžeme to provést, udělat. Takže je to velká autorita, jsou právě ti duchovní, kteří jim ukazují směr a cestu tím islámským životem. Co taky kouči toho osobního rozvoje, no, jak jste říkala. No, no. Vlastně pro ně to je zajímavý i z toho hlediska, jak jsme se na začátku bavili o tom, že na vás se dívali jako na tu nevěřící, vlastně na tu křesťanku i přesto, ale když jste byla, nebo můžete k tomu dodat? No, já jsem se právě, na mě se nedívali jako nevěřící, ale jako na křesťanku. A v tom je rozdíl, protože křesťan má přece jenom nějakého Boha, když to nevěřící je úplný pohan. Jo. Na člověka nevěřícího by se zřejmě se mnou možná ani nemluvili. Tomu jsem se chtěl právě dostat. Řekla, taky. Že jsem ateista a nevěřím v nic, tak to by zřejmě mnou opohrdali. Ale tím, že jsem křesťanka a mám Boha, tak vlastně proto měli pochopení, že jo? Protože každý máme nějakého Boha a ve finále je to ten stejný, to jsem často slýchala. Váš Bůh a náš Bůh, jak víme, že jsou dva. Jo? Takže oni vlastně to tak vnímají, ale jak říkám, no, křesťan je pro ně lepší než nevěřící. Já jsem se k tomu chtěl právě dostat, jaký to, jaká ta hierarchie, jestli to platí opravdu tak, že muslimové, potom ti křesťanové, aspoň nějací věřící, a potom ti nevěřící, protože i když jste byla ta křesťanka, tak pořád tam platilo to, že když jste host, tak jste pořád na tom prvním místě, takže tady oni nedělají jako ty rozdíly z hlediska víry, když je někdo host. Když je někdo host, tak ne, ale místní křesťané, ti tam mají to menšinové postavení a prožívají prostě určitě nějakou systémovou diskriminaci. A ono to bylo dáno vlastně i taky historicky, že v době, kdy vznikal Pakistan v roce 1947, tak Pakistan vznikl rozdělením Velké Indie. A tam byla velmi silně zakořeněná ta kasta, byly ty společenské kasty.
A právě jsem jednou četla, že když došlo k rozdělení, takže se příslušníci nějakých těch nejnižších kast snažili si jakoby polepšit tím, že přešli na křesťanství. Že křesťan byl ještě jakoby výš než ten příslušník té nejnižší kasty tenkrát. Takže, no a samozřejmě se to v té společnosti vědělo nebo ví do dneška, takže oni na ty křesťany pohlíží neustále jako na takovou nižší kastu. Když jsme zmínili i tu Indii, tak vy jste v knize taky zmiňovala o nějakých, nebo psala jste o nějakých pozůstacích toho kastovního systému v Pákistánu. Tak jaký ty pozůstatky to můžou být? To jsou třeba, že když přijde k nám domů, když přijel manžel a přivezl ho řidič, tak ten řidič by v životě nepřijal pozvání na čaj k nám. Jo? Ten si sedl na dvůr, nechal si přinést čaj právě od našeho sluhy a seděli tam vlastně ti sluhové mezi sebou. A kdybychom ho pozvali, my jsme ho samozřejmě zvali, protože jsme to jednak nevěděli, přišlo nám to slušný, ale pro ně jim by to přišlo absolutně neslušný, kdyby to pozvání přijali. Takže jo, už takhle vlastně ta společnost je rozvrstvená a nemůže si každý dovolit všechno. A taky jste tam právě zmiňovala i tu hierarchii třeba ve vašem služebnictvu, jakože jeden člověk ze služebnictva nechtěl umývat koupelnu nebo nechtěl umývat záchod, protože je na to ještě nějaký další služební, tak mě překvapila i tahle hierarchie třeba mezi tím služebnictvem. Bylo, oni byli služební, byli jakoby vnitřní a venkovní, že třeba, toto tam jsem taky někde píšu, že ta naše služebna nechtěla umýt okna zvenku a já jsem nechápala proč. Ona prostě byla služebná vnitřní, jo, a cítila se jakoby degradovaná. Já jsem, samozřejmě potom jsme to nějak se dohodli a ona to dělala všechno a ale než jsme k tomu došli a já jsem to pochopila až zpětně po roce, když pak přišel právě tenhle ten další sluha, který nechtěl umývat záchod, tak mi to někdo vysvětlil, že tam ta hierarchie určitá je. Tak no a hodně si na to potrpí. Jo, že možná i to je, možná i proto vždycky, když se s někým setkáte, tak nejdřív se vás zeptá, odkud pocházíte, jak se jmenujete, co děláte a tak si vás jako oťuká a zařadí někam. A podle toho potom spolu ty lidi jednají. A když jsme u té otázky toho služebnictva, napadá mě, je to tam u těch jako vyšších vrstev běžný, že mají doma služebnictvo? Je. My jsme s tím na začátku trošku bojovali, nám to všichni jako doporučovali a radili a všichni kolem nás služebné měli a my jsme si říkali, no tak čím tady toho člověka budeme zaměstnávat, že jo, přijeli jsme jako velmi mladá rodina, takže jsme té práce zas tak neměli, jsme si mysleli, že není. A pak jsme ale pochopili, že my jim vlastně dáváme práci, jo, že ty lidi živíme a že za to, že jim dáme určitou část našich peněz, tak živíme jejich celou rodinu. No, takže jsme vlastně potom měli služebníky, měli jsme nejdřív teda dva, tu slečnu a toho Munavara, o kterých je řeč v knize, a potom jsme měli čtyři na konci v Islamabadu. No prostě lidi, kteří s náma žili a pomáhali nám. A to musím přiznat, že často jsme jim i práci museli vymýšlet, aby nějakou vykazovali, ale my jsme to potom opravdu brali tak jako to dělení se s těmi chudými, což je taky i v islámu zakořeněno. Takže já si myslím, že i to, že ti bohatší ty služebné mají a často jich mají víc, než si myslím, že by potřebovali, že i dáno tímhletím určitým, že to má určitou takovou jakoby sociální funkci v té společnosti. Je pravda, že tu práci, že jsou asi rádi, že ji mají právě, že je to taková možná lepší práce, než někde pracovat v tolika tom prachu, třeba v tom městě, tak dále. Takže z tohohle hlediska určitě rozumím. A chtěl bych ještě nezapomenout na tu Indii, když jsme se o ní bavili, protože já sám třeba nevím, jaký Pákistánci mají vztah k Indii, jestli ji berou jako svého blízkého, protože přece jenom etnicky mají k sobě blízko, řekněme. Tak zažila jste tam to, jak se Pákistánci staví ke svým sousedům tady v Indii? No, Indie je vlastně jakoby hlavní nepřítel. Jo? Oni Pákistánci jsou velmi hrdí na to, že jsou Islámská republika. A že si to vydobili. Tamto dělení bylo bohužel tak krvavé a tak traumatizující, že si myslím, že to tam je dodnes a že nemají zpracovanou tu minulost právě
ten okamžik toho dělení nebo vzniku samostatného Pákistánu. A navíc ještě z Indie dodnes nejsou vyřešené hranice. Tam vlastně v oblasti Kašmíru, i když se podíváte na mapu, tam není čára hraniční, tam jsou tečky, protože ta demarkační linie se vlastně neustále nějakým způsobem pohybuje. Myslím si, že teď jsou tam taky aktuálně byly nějaké nepokoje nebo boje. Ta válka o tu hranici Kašmíru se jako vždycky vzplane, pak se to trošičku zmírní a zase to vzplane. Je to neustále živé místo, živé téma. A my jsme to zažili na vlastní kůži, protože jsme si vláhově a absolutně naivně mysleli, že když už jsme teda v Pákistánu, tak do Indie je to jenom skok, že si tam uděláme dovolenou a manžel šel naivně zažádat na ambasádu indickou o víza. Samozřejmě jsme nedostali a naopak se na nás chodili ptát prostě potom tajná policie. Jsme se od lidí dovídali, že se ptají u manžela v kanceláři, že se ptají na mě. A tím, že on se jmenuje Miller a já Millerová, tak pro ně to byly dvě různá jména a nevěděli, jak si nás mají spojit. Věděli přesně, kde jsme se pohybovali i po zemi, v Pákistánu teda, kde jsme si koupili letenku do jiného města. Prostě měli neskutečné informace. Takže a vyvolala to právě ta návštěva té indické ambasády, že si na nás dávali pozor. Takže jste byli jako špioni pro ně potenciální. Potenciálně asi zřejmě, no. No, zajímavý, že takhle se vlastně člověk do té Indie nedostane a že ty vztahy jsou takhle vyostřený, protože jako viděl jsem možná nějaký videa o tom, že občas se Indie a Pakistán na hranici se tam konají nějaký slavnosti, kde tam se konají nějaký přehlídky stráží, tak jsem si říkal, že třeba se ty vztahy jako nějak snaží narovnat, ale právě to Jammu a Kašmíru jim, že asi bude dlouho ještě jako tím územím těch sporů mezi těma dvěma zeměma. Ta hranice je zajímavá, my jsme tam byli a tam vlastně, jak říkáte, to je takový ceremoniál, kdy se ta hranice jednou za den otevře, oni tam na sebe dělají tak jako různé posunky a tak se tam jako hrozí symbolicky a ráno zdvíhají vlajky a večer ty vlajky zase stahují a vlastně dvakrát denně tu hranici symbolicky otevřou a zavřou. A tam je atmosféra jak na fotbalovém hřišti. Tam jsou takové tribuny a na pakistánské straně sedí Pakistánci, na indické Indové a Pakistánci prostě skandují Pakistán Zindabad, což znamená, ať je Pakistán, a ti na indické zase Hindustán Zindabad a překřikují se tam. Takže to je vlastně takový jako malý mocenský boj v rámci této ceremonie. No nicméně potom ta hranice se zavře a tam jsou tam udělána, je tam udělané také molo na obou stranách, které se k sobě přibližuje a na konci je taková platforma, že se tam ty lidi přes ten plot, který tam je, ten je teda vysoký, no tak asi metr, si můžou i podat ruku. Jo, je tam teda policie na obou stranách, hlídkují to tam velice přísně, policie na koní, kdyby třeba někdo chtěl se rozběhnout a přeběhnout přes tu hranici. Ale de facto tam k těm Indům přijdete takhle, jak my spolu se teď bavíme, tak se s nimi můžete povídat přes tu hranici. A to dvakrát denně. Takže je to taky takový zvláštní paradox, jo, že na jednu stranu je to tak přísně oddělené a na druhou stranu umožňují toto čistě lidské setkání z očí do očí vlastně každý den. A ještě o to mají zájem teda ty A mají ty strany, o to zájem, to no. Jezdí se tam vlastně jako to turistická atrakce určitá. Rozumím. Chtěl bych se teď zase vrátit ještě, tady koukám mám otázku k tomu islámu, jak jsme se o tom bavili a i ve spojitosti s tím služebnictvem. A jestli bylo něco z těch jejich nějakých zvyků, nejenom třeba islámských, ale tak různě pakistánských, který jste postupně nějak přijala i do svého života, který třeba jako na začátku byli proti srsti, ale postupně se nějak dostali do vašeho života. Když jsme byli tam, tak jsme slavili s nimi svátky, ale že bych je přijala a přivezla si je, že bychom dodnes něco dodržovali, to asi ne. Ale slavit ty svátky bylo nesmírně zajímavé. Jo, tam byli, oni mají vlastně dva takové hlavní svátky. Je to svátek konce Ramadánu a je to svátek obětování. A ty jsme tedy slavili a prožívali s těmi místními. V knize o tom vlastně píšete, že to vaše služebnictvo z toho jako při práci nebyly úplně
fit, když celý den nejedli a nepili, klidně můžete o tom ramadánu popovídat, o tom průběhu z vašeho pohledu. No, tak vlastně ramadán byl přísný půst, tedy aspoň během dne, od východu slunce do jeho západu nesměli věřící jíst a ani pít. Takže ti lidé byli opravdu zvláště v těch prvních týdnech, než se jim zřejmě ten metabolismus nějakým způsobem pozměnil, tak trpěli bolestí hlavy, byli podráždění, měli kruhy pod očima, byli prostě unavení, bylo to na nich vidět. A i ten teda náš Munavar, který byl, já jsem vždycky říkala, hyperaktivní, tak spíš tak posedal a polehával a neměl energii, neměl tu správnou energii. Velice hodně se modlil, více se modlili teda během ramadánu a my jsme se snažili vyvarovat toho, abychom těsně předtím, než dojde k porušení půstu, tedy před západem slunce, abychom se pohybovali po městě, protože tam právě ucpaly silnice lidmi, kteří spěchali domů k rodině se najíst, nebo kteří se scházeli s přáteli na večeře a byli právě unavení, podráždění, už se nemohli dočkat a teď se ucpávala ta doprava. Já jsem vždycky říkala s nadsázkou, my jsme nikdy neměli tak obouchaný auto, jak během ramadánu, protože jsme zažili agresivitu, že prostě vystoupili z aut a poprali se, což prostě bylo nepředstavitelné. Já se nemůžu představit, že se Pakistánci jen tak pro nic za nic poprali. A během toho ramadánu jsme to viděli relativně často. Takže jako opravdu ten půst na ně působil a co bylo hezké, byly právě ty večeře, tedy po tom denním přerušení. To byl každý večer. Během toho měsíce jste mohli jít do restaurací, které na to byly speciálně vyzdobené. Byly tam udělané nádherné rauty a byla to část roku, kdy se ti lidé více setkávali než obvykle. Když nastal ten svátek Eid al-Fitr, který je koncem ramadánu, tak se všichni krásně oblékli se nové šaty, šli na hřbitov navštívit své zesnulé příbuzné, přinesli si sladkosti, nesli se sladkosti k sousedům, dávali se almužny chudým, děti dostávali dárky. Byly to takové, skoro bych řekla, jako až Vánoce, jo? Že oni se ty děti těšili, nebo když si rodiny chtěli pořídit něco většího, tak si to jakoby darovali k tomuhle tomu svátku. Tak od rána chodili přání, SMSky s květnatými přáními, s modlitbami, jako no, asi jako u nás na Vánoce. Takže už to vrcholí vlastně to naše, tady to období. Tady to období. Tam bylo zajímavé ještě to, že se vlastně nikdy předem nevědělo, kdy to bude, protože ten konec ramadánu závisí na postavení měsíce a až právě ti nejvyšší islámští duchovní spatří měsíc na obloze, tak vyhlásí teda tenhle ten svátek. No a ono to souvisí jednak s postavením měsíce vůbec a jednak s povětrnostními podmínkami, takže třeba se vědělo, už to teď někde jako je, ale jestli to je dneska nebo zítra, nebo pozítří, vyčkávalo se a pak se vždycky hurá a dnes a teď a začneme slavit. Jo? Takže vlastně ten příchod toho ramadánu může být podle počasí teda nepředvídatelný. Je to takový specifický období v tom roce, já bych to chtěl právě překlopit do toho, jací jsou Pákistánci úplně v tom normálním životě, co jsou takové věci, o kterých si s ním popovídáte, jako s takovým obyčejným Pákistáncem, na co oni myslí, o čem tak uvažují, jak se dívají na svůj život. Co jsou takové běžné témata ve společnosti v Pákistánu? Vlastně velice podobný jako u nás. Jo? Ti Pákistánci většinou se snaží, jak zaopatřím svoji rodinu, jak, co uděláme všechno pro děti, aby to měli jednou v životě jednodušší, než to máme my. Jakým způsobem zajistíme dětem dobrou školu, kde na to vezmeme peníze. Takové prostě běžné
existenční starosti, které my tady máme, možná trošičku jakoby v jiném kontextu. V jiném kontextu, ale prostě ty starosti byly všechny stejné. Jo? Všichni vám de facto řeknou, že chtějí hlavně mír a klid a mají rádi ty svoje rodiny a mají velmi hezké vztahy mezi sebou, i třeba my jako s těmi sousedy nebo právě s místními jsme velmi hezky vycházeli, takže jako ta témata byla velice podobná a právě proto my jsme s nimi relativně brzy našli společnou řeč. Mm-hmm. A kdybyste to mohla zmínit právě z hlediska těch vztahů, tak, nebo i navazování vztahu třeba mezi těmi sousedy, tak čeho oni si tak budou nejvíc cenit právě na tom vztahu s vámi, třeba konkrétně i s cizinkou, čeho oni si na tom budou cenit nejvíc? Tak asi, že si na ně uděláte čas, že se s nimi sednete a že se zeptáte, jo, jak se máte, co rodina, jste všichni zdraví a co je nového. A pak oni se ptají zase vás, takže jako, že si najdete čas a že tak nějak tak, jako empaticky jste schopni jim naslouchat a reagujete na to jako na běžnou konverzaci, protože jsou někteří cizinci reagují trošičku taky, no to teda máte starosti, jo, prostě tak jako trošku s opovržením a to oni vycítí samozřejmě, jo, takže nesmíte se na ně nadřazovat, musíte prostě s nima jednat takhle jako bez očí do očí a toho si myslím, že si cení nejvíc. Takovou mám jednu vtipnou historku. My jsme dělali knedlíky. Měli jsme starou veku a já jsem udělala prostě klasický naše knedle k masu. A potom za mnou přišla maminka právě Monavara, našeho sluhy, který to vyprávěl a tam mi takhle tiskla ruce a řekla, toto je zlatá žena, ona je tak bohatá a nevyhodí starý chleba, ale prostě zužitkuje ho. Jo, takže vlastně i taková určitá skromnost nebo jak bych to řekla, jo, když jsme se na ně nepovyšovali nějakým způsobem, ale jednali jsme s nimi jako se sobě rovnými, tak to vždycky jsme měli dveře otevřené. No. Takže vlastně standardní přístup. Standardní přístup. Možná jsem tam hledal něco pakistánského, takového typického. Ono to bylo lidský. Ale o čem jste třeba v knize psala, byl smysl pro humor v Pakistanu, že oni ho prý mají velice specificky, tak v čem spočívá tohle? No oni se strašně rádi smějí a dělají si legraci a takovou, já bych řekla, no když bych to srovnala u nás, tak takový ten typ toho humoru Slovácko se soudí a nesoudí, nebo jak to bylo, že oni jsou schopni i jakoby navlít takovou nějakou boudu na někoho a pak se tomu smějí, mají z toho legraci, takže v tomhletom. Ještě k tomu vašemu postavení jako cizinky, protože vy jste s ním mluvila, že jste tam měla celní knížku jako pro sebe, jako pro cizinku, na kterou jste mohla získávat i zboží, který normální Pakistanec nesežene, což je třeba alkohol. Tak jak funguje tenhle celý proces ohledně toho získávání třeba těchto věcí na tu celní knížku? To bylo v Islamabadu, v hlavním městě, byl takový jako obchod, kde se tyhle ty věci dali pořídit a přístup tam měli právě jenom lidé, kteří měli tuto knížku. Jo, takže my jsme třeba někdy si nedovolili ten alkohol potom dál dát těm muslimům nebo místním, ale pro vlastní potřebu třeba manžel tam přivezl si pivo, nebo jsme si přivezli láhev vína, sladkosti, nebo i třeba sýr. Klasický náš ajdam, to v Pakistanu běžně k sehnání nebylo. Takže takovéhle věci jsme vlastně pořizovali tam. No, na tu celní knížku. No a co se týče toho alkoholu, ten tam... Já jsem tam v životě neviděla někoho, kdo by byl opilý, ani nevím o někom, kdo by oficiálně alkohol pil, ale vím, že tam ten problém je, protože v novinách vycházely pravidelně třeba půlstránkové takové jako inzeráty, jo? Nenech se ovlivnit démonem alkoholismu nebo reklamy na protialkoholní léčení, takže ten problém rozhodně mají a černý trh s alkoholem tam rozhodně funguje. Ale nikdy jsem se s tím nesetkala, nebo jsem to někdy jakoby neviděla. Co jsme se setkali, tak byl člověk, který prodával hašiš,
což je tam další taková vlastně jakoby zakázaná droga, nebo to slova droga. A ten tam je rozšířenější a to jsme viděli lidi, kteří prostě kouřili marihuanu nebo prostě si podávali si ty sáčky s bílým práškem pod rukou. Takže to by si myslím, že tam klepe taky velice. Ale s alkoholem vlastně jsem nikdy se nesetkala, že bych toho byla svědkem, nebo to prostě mohla nějak potvrdit. Mm-hmm. Ale všechno je ten hašiš, že to zkrátka haram v islámu, je to haram, v islámu určitě, zakázaný. Určitě. A když jsme teďka se bavili i o těch novinách, jako o těch zprávách, v knížce taky se věnujete hodně tématům atentátů a různých výbuchů právě, které jsou, vychází z těch sporů v té zemi mezi těma fundamentalistama a Pákistáncema. Je tohle, jsou tyhle atentáty tak jako velkou součástí toho, co vidíte tam ve zprávách, protože v knižce se tam psala taky o tom, že někteří už na to jako nereagují, na to, že se tam tyhle věci dějou dost běžně, tak mě zajímá právě, jestli je to tam společenský téma ještě pořád, i přesto, jak často to tam děje v Pákistánu. Určitě to je společenské téma a záleží na tom, jak ten útok byl velký. Když, jak říkám, když třeba někde něco bouchlo a nikdo nebyl zraněn, tak se o tom třeba ani, tak se o tom napsal malý sloupek v novinách a to bylo všechno. Pokud byli zranění a mrtví, tak se to dostalo třeba do místní televizního vysílání a ty větší útoky, ty se potom třeba objevily i na Al Jazeera nebo prostě dalších stanicích. Jo? A vlastně jenom zlomek všech těch útoků se dostával sem do našich zpráv. My jsme to tenkrát dělali tak, že jsme vždycky, když se něco událo, což o čem jsme si mysleli, že už to bude, jo, že to třeba bylo na té Al Jazeera, tak jsme psali domů jenom takovou SMSku, jako je neděle a uvařili jsme si polívku z ryby, aby prostě věděli, že jsme jako, že žijeme. My jsme jim nepsali, byl tady výbuch, nebojte se, ale jenom aby měli o nás jakoby známku života. Pokud by se něco doslechli, aby věděli, jsme v pořádku. Takže co jsem pochopil, tak oni tyhle události dokážou, nebo dokázali zatřást tím životem, právě třeba skrz zákaz vycházení a tak. A já si vzpomínám vlastně na spor v Rudé mešitě z roku 2007. Můžete říct, o co tam tehdy šlo? V té Rudé mešitě se hlásal fundamentalistický islám a bylo to vždycky tak trošku trnem v oku vládě prezidenta Mušarafa a ta mešita ale měla takovou určité autonomní postavení, že třeba když se psalo v novinách, že policie chtěla prohledat mešitu, tak se studenti se zbraní v ruce jim postavili a vůbec je tam nevpustili. A to se přešlo a vlastně jakoby život šel dál a duchovní z té mešity neustále vyvolávali výzvy k atentátu na prezidenta Mušarafa a vlastně se to zesilovalo, to nepřátelství mezi tím prezidentem a touhletou mešitou a gradovalo to tak, že právě někdy začátkem července došlo k potyčce mezi policií a studenty z té mešity a tam byli zranění právě příslušníci pakistánské gardy a myslím, že tam byli i mrtví a na to konto vlastně Mušaraf poslal armádu, aby tu mešitu obklíčila, dal možnost studentům opustit tu madrasu. Někteří asi zhruba tisícovka toho využila a zbytek v mešitě zůstal. Teď byla to obrovsky dramatická situace, přenášely to všechny televize téměř v přímém přenosu, protože se nevědělo, kdo v mešitě je, jaké mají zbraně a ukazovalo se čím dál víc, že z té mešity se stala taková opravdu ozbrojená pevnost, kterou ti vojáci měli problém dobít, probíhaly tam boje asi 36 hodin a bylo tam právě spousta prolité krve. Mně se podařilo tu mešitu jakoby vyčistit. Jo, takže to byl takový velký velký zlomový, velká zlomová událost a právě ta ještě teď mě napadá, ta poslední kapka té trpělivosti, která vlastně došla tomu Šarafovi, bylo, když studentky z mešity útočily na Číňanky, které tam měly masážní salony nebo akupunkturu jako na prostě činnost kraje haram.
Takže to, že si dovolili zaútočit i na příslušníky jiné národnosti, cizího státu, navíc Číny, s kterým má Pakistán velmi přátelské vztahy, i ekonomické vztahy velmi silné, tak vyvolalo to, že vlastně tady prezident Musharraf se snažil to vyřešit prostě cestou síly a poslal tam armádu. Mě právě zajímá, jak tohle všechno dopadalo na ten Pešavar, i za, jako, kromě třeba toho zákazu vycházení, jak to tam ti lidi vnímají, jestli to vnímají jako nějaký bezprostřední nebezpečí sami pro sebe, to, co se děje třeba v hlavním městě, tak jak oni to vnímají tady na tom severozápadě. Určitě bych spíš se přiklonila k tomu, že to vnímali jako bezprostřední nebezpečí, protože probíhaly neustále útoky, výbuchy různě, potom i během voleb byly útoky na volební místnosti, takže vlastně ten boj mocenský mezi jednotlivými stranami a mezi vlastně i tím i Talibánem a těmi vládními kruhy, ten probíhal po celou tu volební kampaň. Boje politických stran byly na denním pořádku. Ono to pak vrcholilo ještě v roce 2008 bombovým útokem na hotel Marriott, kdy taky zemřelo spousta lidí, včetně českého velvyslance, co vím. Takže chápu, že tohle tam jako na tom denním pořádku, když se to vyskytuje, tak mě zajímá, jak jste si přesto tam užívala ten život vlastně v Pakistánu, když to vztáhnu na vás. I o tom, co čem jsme se bavili ještě před, než jsme začali natáčet, že vlastně v knize na začátku jste z toho byla taková spíš nešťastná z toho kulturního šoku, ale potom to pozvolně přešlo jako na to, že jste si na ten život zvykla, začala v něm hledat i nějaký ty krásy, tak kdy to na vás tak přišlo, to, že jste si začala užívat ten život v Pakistánu i přes všechny tyhle události. No, já nevím, jestli jsem si ho úplně začala užívat, ale asi jo. Asi. Já jsem rozhodně, mě přešel takový ten, taková ta nejistota, nebo takový ten strach z toho, že se tam s tím každodenním životem neumím poprat. A ten mě přešel právě, když nám přišel Munawar, ten náš sluha, a když jsem si navázala první známosti s místními. Když jsme vlastně nebyli už závislí jenom na těch sousedech, kteří byli k nám od začátku velmi přátelští a příjemní, ale když jsme třeba potom ušli na tržnici a poznával mě trhovec a už mi dával do sáčku ty věci, které jsem si vždycky kupovala. A nebo když mi potom ten trhovec zase jiný psal SMSky, madam, nejezděte na trh, dneska tady byl ráno atentát. A to jsem si začala připadat jakoby provázaná trošičku v tom prostředí, ve kterém žiju, a i jistější, že jsem měla ten pocit, že kdybych potřebovala pomoc, že tam mám lidi, kteří mi pomůžou. A tak to jsem se asi uvolnila. Jo? Spíš možná, než že jsem se to užívala, tak jsem se uvolnila a začala jsem, přestala jsem se schovávat za ty naše vysoké zdi a jezdila jsem sama do města autem. A tak to byla jedna věc, to byly teda ti lidé. A druhá věc byl i jazyk, který jsme se učili velice intenzivně. A čím víc jsem byla schopna se sama domluvit, byť to byla zřejmě lámaná určitě, a jo, prostě člověk ten jazyk po půl roce má na určité úrovni, ale čím víc jsem se dokázala sama s tím jako poprat, tak jsem si byla jistější. Protože přece, když automaticky na každého začnete anglicky, tam ne automaticky, každý mluví anglicky. I když teda většina lidí, kteří rozhodně ti, co jsou, co chodili do školy, tak anglicky mluvili, ale taky ne všichni. Takže pokud jste měl urdu nebo ještě lépe paštu, tak vám to otvíralo dveře. Ta jazyková řekněme, bariéra nebo ta výbava, to je taky jako velký téma té integrace cizince v Pakistánu určitě, protože vím, že zmiňujete dokonce, že někde se mluví jako dohromady pěti jazyky, jako může v Pakistánu, tak oni jsou jako kompatibilní navzájem, třeba s tou urdštinou, paštinou, jak oni to mají Pakistánci? No, nejsou. Nejsou, je spojuje urdština, urdština je úřední jazyk, který se učí všichni ve škole, ale zase říkám, negramotní lidé třeba, kteří žijí jenom v těch paštunských oblastech, tak je možné, že umí jenom paštunsky. A my jsme měli, právě Munawar nebyl paštun, Munawar pocházel z jihu Pákistánu a měli jsme takovou úsměvnou historku, kdy k nám přijel řemeslník a přivezl písek a vysypal ho na nějaký úplně nemožný místo a já jsem říkala, prosím tě, Munawar, to jsem mu nemohl vysvětlit a on říkal, no já jsem mu to říkal, ale on byl paštun, on mi nerozuměl. Jo, takže oni mezi sebou se taky nedomluvili, když byli
právě třeba z jihu nebo ze severu té země. Přemýšlím, jestli to je jako situace, kterou oni jako berou jako takovou samozřejmou, že si prostě nebudou rozumět dva obyvatele jedné země, nebo jestli se i nějak jako snaží dorozumět, nebo jestli to prostě nechávají dorozumívají být. Se asi rukama, nohama, pokud ten na sebe narazí, protože třeba Munawar mluvil třemi jazyky, ten mluvil anglicky, urdu a hindku, což byl jeho rodný jazyk, a tenhle ten člověk ale zase nebyl gramotný a mluvil jenom paštu. Takže najednou vlastně měli dohromady čtyři jazyky, ale nemohli se domluvit. Potom nám dostupují další etnika, máme tady na stole prekalašskou čelenku, což jsem pochopil, že Kalašové jsou právě skupinka, kterou se tam oblíbila v Pákistánu, tak jak oni žijí tam na severu kolem toho města Čitral? Jaký oni mají postavení v tom Pákistánu vůbec, tohle etnikum? Oni mají velmi zvláštní postavení, jo? Že my, když jsme tam se tam chystali jet, oni žijí vlastně jenom ve třech údolích v Hindukuši, a když jsme se tam chystali jet a bavili jsme se v Pešaváru s někým o těch kalaších, tak oni říkali, no to jsou, oni jsou vlastně fajn, ale věří v takové nějaké rostodivné bůžky, to jsou vlastně úplně, to nejsou Pakistánci, to uvidíte, to je něco úplně jiného. Takže oni jsou, mají tam vlastně ta svá tři údolí. Tam ještě potřeba říct, že do těch údolí se jen tak nikdo nedostane, tam se jede po horských soutěskách, takových těch klasických, kdy jedete po vlastně kraji hory a nejste si jistý, jestli máte ještě všechny čtyři kola na silnici, nebo dvě už visí ve vzduchu, a přístup do těch údolí je možný jenom v létě, protože v zimě, když to zapadne sněhem, tam nejsou silnice, které by se vůbec daly nějak udržovat, takže se tam nikdo nedostane. A tím pádem oni žijí v určité izolaci od zbytku země a jsou taky odkázaní na to, co se v těch údolích vypěstují a vyrobí, to prostě s tím musí vyžít. Takže oni žijí velice takovým prostě přírodním způsobem ještě. Oni pěstují kukuřici na každém půl metru čtverečním. Ta kukuřice roste, sbírají ořechy, mají tam meruňky, pěstují meruňky a z těch ořechů, z meruněk, z kukuřice prostě vyrábí veškeré své jídlo. Potom mají samozřejmě zvířata, chovají kozy, ovce v těch horách, tak jak jim to ten kousíček té přírody v tom údolí mezi těmi skalistými horami dovolí. A z toho vlastně si vyrábí veškerá svoje jídla. Mají různé recepty, z kukuřice placky, k tomu maso, nebo právě z těch meruněk, nejrůznější věci. Pálí z meruněk kořálku, pijí teda alkohol, tyhle ti kalašové, a řídí se vůbec koloběhem teda roku. A co se týče náboženství, tak nejsou muslimové, ale jsou vlastně animisté. Oni mají opravdu takový jako celý systém bohů, kterým věří, kterým obětují a které teda prosí o to, aby jim pomohli při tom jejich každodenním boji o přežití. A tomu taky věnují veškerý svůj čas. Jo, že vlastně ti lidé, když jsme tam byli, tak jsme je pozorovali, všichni byli de facto zaměstnaní tím vyrobit si nějaké zásoby na zimu, vypěstovat si, navařit si, zavařit si. Byli neustále zaměstnaní tím, že vlastně se museli zabezpečit. Mají taky svoje svátky, jsou velmi družní, během těch svátků slaví, tančí, mají tam určitou roli, něco jako šamana, vlastně člověka, který zprostředkovává taky jejich kontakt k tomu božstvu během těch svátků. Mají svůj vlastní rituál pohřbívání, který spočívá vlastně v otevřených hrobech, že vynáší své mrtvé do hor, do takových otevřených rakví. Takže to vlastně nemá nic společného ani s křesťanstvím, ani s tím islámem, a je to veliký kontrast k tomu, co je o pár kilometrů dál už v tom Čitrálu, který samozřejmě jsou součástí Islámské republiky Pákistán. Jo, takže oni to mají takovou, já nechci říct to slovo rezervace, ale možná to se to tomu trošičku blíží. Jo, že jsou tam tak jakoby v těch údolích trošku
mě nenapadá žádné lepší slovo, než zakonzervování. Taky ne, takový no, uchovávání, přesně tak, no, to mě no. To napadlo. Samozřejmě, že mají kontakty s západním světem a bohužel tam bylo i takové to, že turisté si odváželi nádherné jejich krásné vyřezávané i sochy a bůžky různé a předměty vyrobené právě z přírodních materiálů a vyměňovali to s nimi za plastové vařečky a trička s nápisem. Jo, a takže to tam bohužel taky probíhá, jo, taková ta devastace té jejich kultury tím západním turismem. A nás tam, my jsme tam vlastně jeli taky jako turisté. Tam je v tom údolí Bumbore, kde my jsme byli, tam je dokonce státní hotel. A na letišti de facto vás vyzvedne řidič, který je muslim, z Čitrálu, odveze vás tam, vy zaplatíte poplatky za vstup do toho údolí, takže je to vlastně taková určitá turistická atrakce. No, zaujalo mě to právě tím takovýmhle postavením, který se vlastně vymyká úplně tomu zbytku toho Pákistánu. Takže a i v knize jako bylo vidět, že na vás to zapůsobilo jako tak překvapivě a značením. Je to teda, jak jsme říkali, už od roku 2010, kdy jste se z Pákistánu vrátila a sledujete i dneska, co se děje v Pákistánu? No, spíš sporadicky. Jo, protože no, opravdu sporadicky třeba sledujeme, pokud se tam dějou nějaké přírodní katastrofy, tak to samozřejmě sledujeme. Pokud se tam dějou významné politické převraty, tak to sledujeme. Loni tam byl zase obrovský útok, kdy v jedné mešitě právě v té Khyber Pashtunkhwa zemřelo několik set lidí. A to jsou vlastně takové momenty, teď třeba zemřel prezident Musharraf, jo, nebo i máme neustále, víme, kdy je Ramadán, protože dostáváme třeba přáníčka ještě. Plánujete se vrátit někdy do Pákistánu? Neplánujeme, ale přála bych si. Já vždycky říkám, já bych si přála projet Pákistán jako turistka. Prostě tak jako bez jakéhokoliv strachu, bez obav. Prostě tam přiletět letadlem, sednout si tam do autobusu nebo do vlaku a odjet tam někam prostě do přírody, bydlet v nějakém hotelu, projít si to tam jako opravdu pěší turistka, jít tam na vandr do hor a nemuset řešit, jestli sebou mám člověka s kalašnikovem, který mi chrání, a nebo jestli jo, mě taxikář náhodou neodveze někam, kam bych nechtěla a tam mě neprodá talibáncům. To říkám s takovou jako pitomou nadsázkou, ale prostě projet si ten Pákistán jako mírovou, klidnou zemi. To by byl můj sen. Právě to by byla možná moje otázka na závěr, jako někdo, kdo tam žil právě několik let, no pár let v Pákistánu, co byste nějak doporučila člověku, který by tam chtěl vycestovat, jako projet si Pákistán, na co by si třeba měl dát ten pozor, nebo co by tam stálo za to vidět? Myslíte jako památky? Tak z vašeho pohledu, jako co vás tam třeba zaujalo, co by člověku, nemusí to být ani památky, jako co by člověku nemělo ujít, co by právě pro člověka, kterýho Pákistán zajímá, mohlo právě popsat ten rizí Pákistán, tak jako třeba popisujete v knize. Přijet tam s pokorou, obléci se prostě podle zvyklostí země a dát se do řeči s lidmi, prostě povídat se s nimi, najít si k ním cestu, najít si vlastně cestu k tomu rizímu Pákistánu, protože vy tam můžete, pokud tam přijdete jako turista, budete se chovat jako turista, budete se tam pohybovat jako turista, tak zažijete vlastně takové ty turistické stezky, včetně toho, že se vás budou snažit ošedit třeba jo, na tržnici. Ale v momentě, kdy se jim přizpůsobíte a dostanete se jim jakoby k ním blíž, tak vás přijmou a přijmou vás jako toho hosta a i se o vás postarají. A ukážou vám, jo, třeba vás i pozvou k sobě. Nám se stalo právě v tom Kalajském údolí, že nás pozvali na večeři do rodiny. A, no a to je ten, potom to jsou ty ryzí zážitky, když kolem vás běhají děti a tahají vás za vlasy a za vousy a povídají vám. Takže asi tak, no, dostat se k těm lidem. Takže zase platí, že skrze ty místní ten člověk pozná tu zemi nejlíp. Určitě, skrze ty místní. Tak jo, tak já vám děkuju za rozhovor, za váš čas, který jste nám věnovala. Já děkuju vám. Děkuju i divákům a posluchačům, že jste se nás poslechli a koho zajímá víc, tak se to dočte právě v knize Ve stínu duhy. Mějte se a nashledanou. Nashledanou, děkuju.
Thank you.